Robert Kousal, dnes můžem okamžiku. Kousy, jak hodnotíš dnešní vypjatý zápas? Tak velice intenzivní zápas to byl, což je tady vždycky. Hodně těžkých osobních soubojů, hodně bruslení, takže těžký zápas, ale s dobrým koncem. Když mluvíš o tom konci, loni si tady 12 vteřin před koncem rozhodoval, taky za v tu chvíli nerozhodného stavu. Dnes se to opakovalo, tak měl jsi to v hlavě? Neměl, ale pak mi to kluci připomněli po zápase, takže taky zvláštní symbolika, ale jsem rád, že to tam takhle padá. Myslím, že to bylo taky 4-3, že jo, loni, takže jsem rád, že se to povedlo znovu. Ten závar, ta poslední akce byla možná trochu nepřehledná, tak jak bys to popsal svýma očima? Já jsem zkoušel dávat křižnou nahrávku na Paula a trefil jsem vlastně protihráče do kolena, o to se to odrazilo nějak pod ruku golmanu, ještě tam dojížděl z ohy s nějakýma protihráčema. Takže tak nějak jsem to viděl ze svého místa, no, že mu to tam pak propadlo pod rukou. Ty jsi dneska hrál se svou standardní formací, ale trenéři trochu upravili zápis, alespoň formálně vás uvedli jako druhou pětku, přesto jste měli velký ice time, tak je to něco, nad čím třeba hráč přemýšlí? Ne, vůbec ne. Nějak jsme to vůbec jako neřešili, prostě nás jenom přehodili z první do druhý a hráli jsme normálně a nějak nám to neleželo v hlavě. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.